aby pes znal celou ves, to jsou nějaký mravy. Takovej všetečný pes na řetěz to mu mravy spraví. Takovej všetečný pes na řetěz to mu mravy spraví. Že ten pes kouše. Dřív neublížil mouše, proč kouše, když jsem ho uvázal.
Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. Já vás tady budu dneska kratičce provázet. Já ještě jednou teda poprosím tady velký potlesk pro hudební školičku Vojtěch, pana Zdeňka Závičáka. A pro její hudební doprovod. Samozřejmě tímto jejich vystoupení ještě nekončí, ještě dneska během večera uslyšíte. Já bych vás tady chtěla přivítat a na úvod vám poděkovat, že jste opět zaplnili kostel svatého Vojtěcha a koupí lístku jste přispěli na veřejnou sbírku, kterou Salesiánské středisko pořádá na nákup mikrobusu pro děti na akce. Chtěla bych jenom ještě dodat, že pokud byste chtěli přispět dál do naší sbírky, tak potom tamhle u vchodu je kasička a pokud budete mít nějaké drobné v peněžence, tak budeme rádi. Co se týče dnešního programu, tak tento benefiční koncert je již třetí benefiční koncert a Salesiánské středisko v letošním roce slaví takové krásné výročí. Je to 25 let od založení Salesiánského střediska tady v Českých Budějovicích a kromě samozřejmě tohoto benefičního koncertu si pro vás středisko také připravilo adventní trhy, které budou a samozřejmě již tradiční salesiánský ples. Já už teď nebudu dlouho hovořit, a protože jste sem určitě přišli kvůli úžasné hudební skupině Nezmaři. Takže přeji krásný kulturní zážitek a hezký večer. Nezmaři! Děkujeme, tak přátelé, já vám za nás, za Nezmary, přeji hezký, příjemný večer. My jsme vzadu na obrazovkách sledovali výkon, herecký výkon našeho kolegy, pana Pavla Zajíce. Roli Grobiána nedostal jen tak náhodou, je to náš kapelník, velmi tvrdý člověk a proto mu ta role tak seděla a proto ji tak také pěkně zahrál. Na druhé straně má ten talent mít pokom, jeho babička byla zasloužila nebo národní? Zasloužila umělkyně, herečka Jihočeského divadla. Jak pak se jmenovala? Růžena Nováková. Růžena Nováková, ale to nikdo nemůže pamatovat, tady jsou samý krásní mladí lidé. Takže, přátelé... Ty bys to pamatoval? Já bych mohl, jo. Začíná,
Děkujeme vám velice. No, my jsme si říkali, když tady děti takhle hezky zpívali, že bychom si mohli zaspívat třeba i my dospělí, tak za tímto účelem jsme zcela záměrně zařadili písničku, kterou máme na svém repertoáru skoro nejdéle. Kdybyste ji znali a chtěli zpívat s námi, tak s chutí do toho. Do vlasů básnivejku mi podláky dává, za tuhle kytku pak všechno chtěl mít. Svatební menulec mi nesmí dohrává, že mě se musíme vzít. Zelený voňavý dva prstíky strál, co pak si ho praví, co může ten řád. Dozíváme nule, čím dál vím, mě baví, na tichou nožnu si dám. Bez bolesti jiný trápení, suchý pramen škodí, zbytečně slova do kamenů sí. Na košili našich zbytků vlajou nitě. Vlasů bláznivej kluk ti podláky dával, za tuhle kytku pak všechno chtěl mít. Svatební menuet ti na stýblo dával, my dva se musíme vzít. Zelený, voňavý, dva prstíky strávy, jsem si jistý, že ví, co mi dám. Vracím se zkroušenej, ale dobrý mám zprávy o tom, že dál tě mám rád. Zelený, voňavý, dva prstíky strávy, co pak si mi dva víc můžeme přát. Já vzíme let a tím jí nás baví, na tichou poštu si hrát. Zelený, voňavý, prstínky voňavý, poznání den ze dne zrůstej, varuj nás všech příštích zám. Z písní znám, že lidé jsou
ráj je lidský Šárka Benetková, vám děkuji. No, přátelé, my jsme před mnoha lety zjistili, že mnoho mladých lidí, kteří se zcela neuváženě berou, si tuhle píseň nechali hrát při tom nejdůležitějším dnu svém, jak se ovšem mylně domnívají. My jsme pak ale zjistili, že kromě téhle písně máme ještě jednu, která se také už hraje v obřadných síních. Takže my jsme to zjistili poté, co ta píseň vyšla na naší předcházející desce, protože nám zase mladí lidé začali psát a mailovat a volat. Jestli by nám nevadilo, kdyby si tu písničku, kterou za chvíli uslyšíte, nechali zahrát zase při tom důležitém kroku. No tak my jsme to vždycky vymlouvali, jsme říkali, že známe lepší způsoby, jak utratit peníze, ale nenechali si to samozřejmě vysvětlit. Oni nám netelefonovali a nemailovali jenom ti mladí, oni nám telefonovali a mailovali i ti, kteří by mohli mít rozum a kteří se pokoušeli do tohle svazku vstoupit po druhý. Protože kdyby četli statistiky, tak se dočtou, že 50% manželství v České republice končí rozvodem. To znamená každé druhé. Takže z tohohle pohledu to druhé manželství vůbec uzavírat, to je úplný nesmysl. Protože to potom chodí, plačou a říkají třeba. Ani jedno z mých dvou manželství se mi nevydařilo. První žena ode mě utekla, a ta druhá ne. No, přesto všechno, co jste teď slyšeli, my vám ji přece jenom zahrajeme. Kdykoliv přijde na pomoc,
abyste si uvědomili, jak pestrý máme repertoár, tak nejen, že máme ve svém repertoáru dvě písně, které se dají hrát při svatbách, ale máme dokonce i píseň, která by se zase výborně hodila k rozvodům. No, ale u nás není ještě zvykem, aby ti dva lidé, kteří si myslí, že už to spolu dál nemůžou vydržet, přišli před toho soudce a místo, aby si tam brali na veřejnosti špinavý prádlo, tak by bylo lepší, kdyby si vybrali nějakou písničku, společně by si zaspívali a pak by šli každý svou cestou. Už je vidím, jak si společně vybírají a společně zpívají. No, vidíš. Byl jsi někdy v rozvodu? No, ještě, já teda ještě ne, ale... Ale když tak mi budeš říkat, jak tam vypadá. No a tak my tedy vám zahrajeme jednu píseň, která se k této příležitosti velmi hodí. Kdybyste o tomto kroku uvažovali, dejte nám vědět, přijedeme, zahrajeme a uvidíte, že na ten rozvod budete dlouho vzpomínat. Přesíváš mě mezi prsty, stejně ti dlaně prázdný zůstanou. Ani vodu nepřeliješ sítem, někdy je strašně málo vtip. Já nejsem z těch, co po těžký ráně nevstanu. Ani vodu nepřelíješ sítem, někdy je strašně málo chtít. Já nejsem z těch, co po těžký ráně nevstanou. Pevnou vůlí taky příliš neoplývá. Zdá se, že nemíníš mě vážně brát. Kolik času nám to ještě schází, nebo je všechen dávno pryč? A za čím se to vlastně máme stále hrát? Kolik času nám to ještě schází, nebo je všechen dávno pryč? A za čím se to vlastně máme stále hrát? Jako kámen na jednou v cestě stojíš. Vím, že se lecos těžko zkusím někdy jiný příběh, který bude lepší konec mít, ale už teď ti můžu říct, že mi nescházíš. Radši zkusím někdy jiný příběh, který bude lepší konec mít. Přesíváš mě mezi prsty, stejně ti dlaně prázdný zůstanou. Ani vodu nepřeliješ sítem, někdy je strašně málo vtip. Já nejsem z těch, co po těžký ráno.
Děkujeme, no, je nám jasné, že musíme trošku změnit téma, aby to nebyla taková pochmurná, když pro někoho třeba veselá píseň o rozvodu, zahrajeme píseň, kterou to vynahradíme, tahle píseň je naopak celá od začátku až do konce o lásce. Někdy si přejeme, co nemůžeme mít, to, co máme, zase druhým bychom přáli. Kdyby to takhle snadné všechno mohlo být, na druhém břehu už dávno bysme stáli.
Děkujeme velice. No, nás zase čekají za chvíli v prosinci tři koncerty s Jihočeskou filharmonií. Tyhle koncerty už se staly takovou, dalo by se říct, tradicí. Tak musíme také z toho důvodu oprášit vždycky některé písničky, které vlastně celý rok nehráme, ale s tou filharmonií hrát budeme. Mimochodem, kdybyste chtěli znát datum těchto koncertů, tak to bude 14., 15. a 16. prosince. Vstupenky už jsou v prodeji v koncertní síni Otakara Jeremiáše a nebo přes jejich webové stránky samozřejmě. Tak kdybyste si chtěli poslechnout, jak to vypadá, když je za námi 40 člené těleso, tak máte možnost tyto tři prosincové dny. No a my teď zahrajeme jednu píseň, kterou se nám, doufám, podařilo oprášit, takže si dáme takovou veřejnou generálku. Jen pár dní. Času každý má od stvoření, proto záleží jenom na tobě a taky na době, jak prožiješ těch několik dní. Pán to ví, kolik času zbývá nám, jen on to ví. Zastav se, pohledy mu do očí, proto ať se zády neotočí. Možná, že změní ten náš starý svět, že ti dá pár šťastných let. Děkujeme. Přátelé, my využijeme toho, že hrajeme v kostele, protože na přehlídkách, když hrajeme přes léto zejména, tak se některé písně nedají tolik hrát, protože tam ten divák není tak soustředěn, rozplují tam různé věmy a zejména stánky s občerstvením. Takže jsme rádi, že teď vám Šárka může zaspívat písničku. Pro nás je to taková také píseň spíš... Je to taková technická pomůcka, protože pánové v tento čas už by měli brát prášky. Takže pánové, jdeme a Šárku vám tu nechám. Mm.
se do peří vplátá tvůj dech, tep i hlas a vzpomínky slátnou jak med si loutkou v mých tlaních. Já nemůžu víc než po nitkách posílat vzkaz s největším přáním smět aspoň jednou ti říct, odkud vůni, co cítíš, znáš. Tu já mám být ten anděl, co tě má tu vést, má být stráž jsem tvý. Za tvým vozem plát. Až přidáš svým snům všechno, co máš, hru moudrosti i ten svůj zpěv. Země stínů se odpoutáš a přepluješ na druhý břeh. Ty víš, že tu čekám, až ruku svou mi dáš a věčností odejdem pryč. Mně se do peří za tvým vozem plát. Za tvým vozem plát. Děkuji moc. Šárka Benetková. My za ta léta, co hrajeme, jak jsme hráli na různých místech, tohle jsme tak zrovna přemýšleli, kde všude jsme nebyli s tou muzikou. Například jsme hráli jednou na rozhledně neuvěřitelně vysoko, pak zase naopak jsme hráli neuvěřitelně hluboko v jeskyních. Hráli jsme taky nedávno, kamarád odevíral
takovou továrnu, tak jsme nahráli mezi stroji a hráli jsme taky v Blázinci. To jsme mysleli, že už nic nepřeskočí, ale letos v březnu jsme dostali pozvání do Bruselu a jo, to bylo teda silný, ale aby se nás nepodezírali, že jsme tam hráli poslancům našim, to vůbec ne, hráli jsme tam lidem, kteří tam opravdu pracují a myslím tím tedy tlumočníky, kterých je tam opravdu hodně a tu práci opravdu nemají lehkou, takže to byl jeden takový zajímavý výlet a za druhé jsme to zase viděli trošku z druhé strany. Tak to je tak na okraj, my vám teď zahrajeme písničku, která je taková vlastně nová nebo nejnovější, protože samozřejmě ještě někde není natočená, ale až se zase někdy budeme chystat do studia, tak zcela určitě ji zaznamenáme. Nejvyšší možné příležitosti natočíme. No, my jsme letos ještě absolvovali také tři zajímavé větší koncerty, které pořádalo Country Radio a bylo to v Praze, v Brně, v Ostravě. A na těch koncertech, nebo ty koncerty byly vlastně věnovány dvou osobnostem
které už tedy bohužel mezi námi nejsou, ale které se o tento žánr velmi zasloužily. Máme tím na mysli Michala Tučnýho a Vabiho Rivolu, protože letos to bylo přesně 20 let, kdy odešli. No a právě na těchto koncertech se hrály jejich písničky, takže každá ta kapela, která tam vystupovala, tak měla nebo mohla zahrát něco od obou interpretů. My jsme to měli jednodušší o to, že jsme oba pány dobře znali, a takže teď bychom zahráli takovou vzpomínku, poslali nahoru na Michala Tučnýho. Že už se nám tady začínají hromadit zpěváčci zase za mikrofony, což je tedy reklamné znamení toho, že se večer pomalu jistě blíží do finále. Takže nás teď uslyšíte všechny dohromady. My jsme si to tady s nimi chviličku zkusili, ale opravdu jenom chviličku, protože oni to normálně uměli, takže škoda nějakého zkoušení. Takže vám zahrajeme na závěr pár písniček, takže jeden, že vám je zahrajeme, ale samozřejmě budeme moc rádi, když třeba některé z nich, pokud vám budou jenom trošku povědomé, si
zaspíváte. Tak, jak to vypadá, pane řídící? Můžeme? Landšaft stojí? Tak, jdeme na to. Když ti nohy už nějak neslouží, musíš jít dál. A když občas sápneš do lůží, musíš jít, jít dál. Když už nemáš střechu nad hlavou a jenom kapsu děravou, musíš jít, jít, cíl tu je ze dne na den míš. A pojďme na to všichni. A když tu přijde, jsou úžasný. Tak se nám jedna zpěvačka na chvíli vzdálila, jsme se báli, že už to bez ní nedáme, ale zase se včas vrátila. Tak je to dobře, tak teď si dáme spolu s pěveckým sborem, krásně nás doprovází, písničku, která se právě do těchto prostor, myslím, bude velmi krásně hodit. Člověče Boží, zahodil si boty, jak pak bez nich půjdeš dál, tuhletou dobu sluší, nehřeje tě slunce. Mám o tebe strach.
zahodil si kabát. Jak pak bez něj půjdeš dál? Pádu před Vánoci nehřeje tě slunce. Tak jsme si hezky zamávali, no to jsou pomocníci, panečku. No, tak oni to umí, ale teď tedy dáme písničky, které si můžete zaspívat i vy, kteří je vůbec neumíte. Vtip je v tom, že je ani umět nemusíte, protože stačí, když opakujete to, co uslyšíte tady od nás a tady od kolegů zpěváků.
Stačí, když vždycky v té písni na konci každé sloky se opakuje, kdo si zpívá, má do ráje blíž. No a to je to, co budeme zpívat my a samozřejmě také to budete zpívat vy, takže doufám, že se budete stydět, dáme se do toho, nemáte se vůbec čeho bát. Kdo si zpívá, má do ráje blíž. Teď vy. Kdo si zpívá, má do ráje blíž. Bývaly ruce chtivé, málo kdy spravedlivé. Nesplníš, kdo si zpívá, má do ráje blíž. Kdo si zpívá, má do ráje blíž. Zpívaly plány smělé, místy až bude střelé. To nepopletl. Přátelé, já bych chtěl moc poděkovat Salesiánům, že nás sem pozvali. Chtěl bych poděkovat také tady tomu skvělému sboru. My vám děkujeme. No. Máváme si. No. Říkáme, že takhle mladý soubor pěvecký jsme ještě neměli. Ne, takhle mladý ne, člověče. Budou mít věkový průměr stejný jako my dřív dohromady. No, průměr, no, když se, tohle když počtu. Když se sečtou roky, tak na tom budeme stejně. Ano, dneska všichni účinkující, včetně nás tady omládli, protože když to dáme dohromady s nima, tak si myslím, že se dostaneme na nějakých pěkných 17 let. Všichni. No, přátelé, takže ještě bych moc rád poděkoval Honzovi za krásný zvuk. Děkujeme pěkně. A ještě Vaškovi, ten zase zvučil děti, tomu taky zatleskejte samozřejmě. No a
Vám všem děkujeme, že jste přišli a že jste přišli podpořit i dobrou věc a doufáme, že se s vámi zase někdy takhle uvidíme a že si zase společně zaspíváme, protože jsme zjistili, že nám to dohromady krásně ladí. Bylo by to škoda zaspívat si ještě někdy příště a rozloučíme se s vámi písničkou. Ještě předtím vlastně, abych nezapomněl, protože mnozí z vás jste se nás ptali, jestli tady máme nějaká CDčka, tak samozřejmě máme, včetně to se zmiňovanou Jihočeskou filharmonii. Tak kdybyste třeba ten koncert chtěli jít, abyste věděli, co vás čeká, tak potom dešárkou u vchodu by měl být někde nějaký stoleček, tak ti z vás, kteří budou mít zájem, počkejte chviličku, objeví se tam šárka s takým kufříkem. Vy si můžete zblízka prohlédnout, což je v tom kufříku pěkného je. Můžete si zblízka prohlídnout šárku samozřejmě, taky ano. No pak se rozhodnete, co si pořídíte. No, takže přátelé, my vám moc děkujeme a tahle píseň je pro nás, pro všechny závěrečná a doufám, že ji budete zpívat úplně všichni, protože minimálně ten refrén budete znát úplně všichni. Je všude klid a padá sníh do bílých ulic svátečních. Jen tichá píseň nocí zvolna krouží, když její tóny dozvědí, pak všichni lidé s nadějí a pokorou zpívají aleluja. Dávno znáš, odkud jen stěží vzpomínáš a přece tvoje srdce rozvychlívá. Ta píseň stará stovky let, co v myšlenkách tě vrací zpět a srdce zvonů znějí.
Přátelé, teď něco uslyšíte, protože to jsme si fakt nepřipravili, my jsme nečekali, že se vám nechce domů. A tak dáme s dětma jednu, o které bezpečně víme, že by jí měli umět, protože u jejich nádherný písničky, my jsme na zkoušce koukali, co tady všechno hrajou, krásný texty, ale tohle budou umět nejen děti, ale samozřejmě i vy dospělí, tak bez zkoušení to tam rovnou dáme. Děti, připravte se, ono to nějak dopadne. Jdeme na to. Já vím, co to je. Školičku Vojtěch a pro Zdeňka Závičáka, který to tady s nima všechno připravil. Ještě jednou velký potlesk. Já doufám, že jste se tady s náma nikdo nenudil, že se vám ten koncert líbil. Budeme se těšit, doufám, příští rok na další benefiční koncert. A já vám přeju krásný zbytek večera a jak už jsem říkala, pokud budete chtít podpořit ještě naši veřejnou sbírku, tak potom tam u dveří je kasička. Takže děkujeme moc, kdo budete chtít, přijďte za námi na adventní trhy nebo na ples. Děkujeme moc, krásný večer.